Ahoj děti, dnes si přečteme kapitolu číslo 3, tygři, rodina. Juchu, dokázali jsme to, křičel tygr, nechce se teď někdo se mnou zaskákat? Tygrovi kamarádi se rozpačitě podívali jeden na druhého, byli pořádně zablácení. Potíž je v tom, osmělilo se prasátko, že my neumíme skákat jako tygři, protože protože zkrátka nejsme tygři, dokončil za něj půl. Chudák tygr svěsil hlavu a odešel do lesa. Začínal si pomalu říkat, že být jediný tygr vůbec není taková nádhera, jak si myslel. Bylo mu moc smutno. Ale zrovna, když bylo tygrovi nejhůř, objevil se klokánek. Tygře, řekl klokánek, třeba nejsi jediný tygr, co když máš někde příbuzné? To je nesmysl, odpověděl zasmušila tygr. Já přece nemám žádnou... No tohle, vykřikl najednou radostně tygr, co když opravdu někde žije rodina samých tigrů? Umíš si to představit? To bychom všichni mohli skákat hub a dub okolo domu. I, I klokánka ta představa ochvátila. Vždycky totiž chtěl být jako tygr. Oba kamarádi se vydali přímo do Sovina příbytku a zeptali se jí, kde mají hledat tygrovou rodinu. Napřed musíte najít rodokmen, vysvětlila jim Sova. Tyhle samou radostí vyskočil a schodil ze stěny všechny obrázky Soviny rodiny. Když je vyšel zpátky na místo, zjistil, že tvoří něco jako rozvětvený strom. To byl asi ten rodokmen. Juchu, už vím, zvolal tygr, půjdeme hledat můj rodokmen klokánku. Tak a teď si ještě přečteme, jak tygr hledá svou rodinu. A tak se tygr s klokánkem vydali hledat v rodokmen. Hledali ve stromech i na zemi, blízko i daleko, Tigroví kamarádi se zatím zase začali věnovat přípravám na zimu. Ze všeho nejdřív pomohli i Jáčkovi opravit domeček. Najednou se objevili tygr s klokánkem a skočili tak nešťastně, že i Jáčku domeček znovu zbořili. Kde jsi moje rodino? volal tygr a díval se na korunu stromu. Kamarádi za ním překvapeně hleděli. Možná bychom mu měli pomoct najít jeho rodinu, navrhl Pů. Tygr skákal a hledal v korunách stromů. Neměl ani potuchy, že kromě klokánka se mu snaží pomoct i všichni ostatní kamarádi. Nakonec tigra, marné hledání unavilo a vrátil se domů. Když společně s klokánkem vešli do tygrova domu, Klokánek chtěl předvést ještě jeden poslední skok, jenže to udělal moc nešikovně a narazil do tygrovy skříně. Ze zásuvky vypadl malý medailon. Podívej na tuhle věcičku, řekl tygr a ukázal na medailon klokánkovi. Kdyby tak v něm byl obrázek tygra. Tak a příště si přečteme, jak tygr píše dopis.